Dámy a pánové, film, který za chvíli uvidíte, je horor. Horor se všemi pokleslostmi, které jsou tomuto žánru vlastní. Nepůjde tedy o umění. Ostatně umění je již téměř mrtvo. Nahradila ho jakási reklamní upoutávka na odraz narcisovy tváře na hladině vody. Berte náš film jako infantilní poctu Edgaru Allanu Poeovi, z kterého jsem si vypůjčil některé motivy, a Markýzy de Sade, který do filmu dodal rouhání a několik subverzivních myšlenek. Tématem filmu není nic menšího než ideologický spor o to, jak vést blázinec. Existují totiž dva základní, nebo chcete-li, dva extrémní způsoby, jak řídit takový ústav. Na jedné straně absolutní svoboda a na druhé osvědčený konzervativní přístup dohlížet a trestat. Existuje ovšem ještě třetí princip, který kombinuje a kumuluje ty nejnegativnější stránky obou systémů předcházejících. A to je blázinec, v kterém žijeme.